Na stadionu u Dýhárny uvítala Čechie Kralupy v sousedském derby Vltavan-Chvatě-Ruby. Před utkáním byla Čechie na druhém místě tabulky třetí třídy Mělnicka. Vltavan byl osmý. O první čtvrthodině utkání vedli domácí fotbalisté 1-0. To vedlo ke zvýšení herní aktivity Vltavanu, který ohrožoval branku domácích, ale svoje šance promarnil. Také Čechie měla velkou příležitost, ale míč mířil nad branku. Kombinační hře domácího týmu bránil Vltavan zuby nehty. Matouškovi s číslem 3 to vyneslo žlutou kartu. Při jednom z protiútoků Čechie využil centr před bránu Vltavanu Vysoký Gospodinov se 14 a zvýšil vedení domácích na 2-0. Tímto výsledkem první poločas skončil. Ve druhé půli utkání byl cíl obou soupeřů jasný. Čechie chtěla pojistit výsledek a Vltavan potřeboval střelit kontaktní gól. Lépe se dařilo domácím. Jistý gól brankář Vltavanu Gruncl vytáhl nad břevno. Střelci Chvatěrub zklamali, ani jedna z jejich možností neskončila v domácí síti. Byl to naopak domácí Gospodinov se 14, který zvýšil vedení Čechie na 3-0. Hra Vltavanu působila nesourodým dojmem. Čechie hrála dobře technicky a měla lepší souhru. Herně vyzněl závěr utkání pro domácí, kteří zaslouženě zvítězili 3-0 a ukázali, proč jsou v tabulce na druhém místě.